Lidi, tady to je fakt dobrá krajina. To je druhý díl, jak jsme vyletěli, že to čertovo jezero. My tamhle jsme objevili čertovo jezero. Docela hezký, ne? Ani tam už tam nemusíme chodit, když už víme, jak tam vypadá, že jo? Že jo, Pepo? No, když mám přestávku tady dole. Tak já jdu. Paní učitelko! Pančelko! Já už jdu. Tady už docela chodčí. Už jdeme, Zuka. Jako fakt? Já jdu do těch výstupků. Jestli půjdeš odrůj do těch výstupků a podíváš se. To děláš v prdele. To si děláš v prdele, lidi, ne? Ale odrůj. Já mám ještě větší stav, než jsem les. Podívat, tam je to Přijďáte prdel, tady to neujdu. To je hruza. Kam tam nahoře jsi to vykla? No a co, teď jenom, Hruza jako prase, že jo, Lukáš? Já bych sem tam nechodil. Jo. Ale nechod do těchhle výstupů, jak se tu trefí. To prdel. Já jsem posranej. Jsem posranej, kámo. A já si držím takový návrh. Já ne, já držím telefon, lidi, já to budu kolat. Ale to nehoře praská. Ty základy. Ty základy praskaj. Ondro, dělej. Ty základy praskaj. Takhle to zůstane. Ještě schodů. Kámo, po to musíme dát. 35 schodů. 29 schodů.